Dobrý den, jmenuji se David Vašíček a jsem z realitní společnosti Alva Real. Právě teď se nacházíme v Jehnicích na ulici Kleštínek a majitelé se rozhodli prodat tento krásný byt. Pojďte se podívat, jak vypadá, a případně na prohlídku. Pojďte. Děkuji za zhlédnutí prohlídky tohoto bytu. Pokud se vám líbil, neváhejte, zavolejte, napište a přijďte se podívat přímo. Děkuji, mějte se hezky. Naschledanou. Prodej nemovitosti s Davidem Vašíčkem je prostě pohádka.